Mám tu pro vás návod na stavbu solárního budíku z bofinu. Spustí se, když na solární panel dopadne světlo. Toto jsou součástky, ze kterých ho můžete sestavit. Pokud vám nějaká chybí, nepůjde vám to. No a tady jsou fotky, jak to postavit. Tak to vypadá obvod, když není zapnut. Když se obvod zapne, svítí červená kontrolka. A když se zapne budík, ozve se narozeninová písnička a začne svítit LED dioda. Narozeninová písnička se již opakovat nebude. Můžete ho umístit třeba takhle. Tohle je konec tutoriálu na výrobu budíku z bofinu.